Už se ti stalo, že se s něčím pochlubíš a tvoje kamarádka hned najde chybu? Tohle máš špatně, řekne. A tvůj super pocit je pryč? Nad hlavou ti naskočí červená ikonka v rozpacích. Proč to dělá? Není to o tobě. Často je to o její vlastní nejistotě a snaží se ho doplnit tím, že snižuje tebe, ale to je herní chyba, která ničí přátelství. Jak to opravit? Zkus metodu 3 kroků. První krok, pauza. Zhluboka se nadechni, nereaguj hned. Druhý krok, otázka. Klidně se zeptej, proč si to myslíš? Nebo chtěla jsi, aby to znělo tak kriticky? Tím jí dáš prostor se zamyslet. Třetí krok, hranice? No řekni, vážím si tvého názoru, ale tohle mě mrzí. Nastavuješ tak pravidla vaší společné hry. Pravé přátelství je o podpoře, ne o soutěžení. Zasloužíš si kamarádky, které ti dávají jen zelené ikonky nálady